Tady další video na mém kanále a dneska se tady zhodnotíme nejlepší knihy a nejhorší knihy tohoto roku a asi začneme těma nejlepšíma. Tak jde na to. Toto jsou nejlepší knihy tohoto roku, který jsem přečetla. Já to budu brát postupně tak, jak to je, tak jak jsem to jako četla. O všech těch knihách šly knižní reakce teda na mém kanále jako shorts. Takže pokud se taky rychlý jako informace o té knižce, jestli si ji máte nebo dáte koupit, tak se koukněte tam. A tady si to trochu probereme do hloubky a začneme hned knížkou, kterou jsem četla v létě a která mi vlastně nastartovala jakože to, abych měla jako ráda čtení, protože já jsem třeba ještě před půl rokem vůbec jako nebyla nějaký jako čtenář. Až potom, když jsem přečetla tuhle tu knížku, tak jsem začala jako hodně číst a od té doby mě to moc baví. A to jsou Letní bouřky, je to Young Adult vlastně kniha, je to od českých autorek Evy a Kláry Pospíšilový. Je to vlastně romantický příběh o dvou klucích, který si k sobě vlastně hledají cestu. Na konci vlastně spolu začnou chodit, ale celou vlastně celá ta knížka je vlastně o tom, že jsou nejlepší kamarádi a jako začnou se hádat a z čtvrtě k té knížky tam hádají. Ale ta knížka jako je dobrá, jako dobře se to čte, když prostě tam čtete furt jenom hádky. Moc se mi líbí ten obal. Ta knížka, je to teda od 13 let, je to od nakladatelství Joli. Má to 286 stran. Není to špatná knížka, mi se to líbilo. Asi můžu doporučit, když čtete jako takovou jako oddechovku a zároveň se zasmát, zároveň prostě, já nevím. Není to moc dlouhý a přečtete to relativně za krátkou dobu, já jsem měla přečtení tak za týden. Takže to by byly Letní bouřky. A další kniha, kterou jsem četla, je taky Young Adult a jsou to Všechny barvy ruhy. To je vlastně sbírka povídek od různých českých autorů. Je tam i Eva s Klárou Pospíšilovou a tak je tam Karolina Skácelová, což můžete znát z Instagramu jakože knižní blogerku. A já se na ní hodně koukám, protože ty doporučení od ní se mi líbí, nebo se rozhodně můžete podívat na radši knihu, což je knižní youtuberka, ale ta teda tady povídku nemá, ale to jsou moje jakože oblíbený knižní blogeři. No a tyhle povídky, jak to říct, každá ta povídka je od jiného autora a je jiná, takže na každou máte jiný názor, jedna se vám líbí víc, jedna míň. Takže nevím, jak bych to jako zhodnotila jako úplně. Na druhou stranu není to špatná knížka, je to dobrý. Samozřejmě, pokud úplně nejste fanoušek jako LGBT nebo s tou komunitou jako nesouhlasíte nebo něco takového, tak rozhodně to číst nedoporučuju. Ale mně se ty knížky líbily a proti tomu nic nemám, takže tak. Vlastně to jsou všechno jakože LGBT povídky. Není to špatný, jako jedna stána třeba může být víc, druhá míň, ale byla tam jedna, kterou se nemohla skoro dočíst, protože to byla hrozný. Byl to nějaký dojemný, jsou to nějaký hezký, takový drastický občas, ale každá je prostě úplně jiná. Je to od nakladatelství Joli, ta kniha má takhle zvláštní obal, takový kartonový. A má to, prosím pěkně, 242 stran, jo. Jo, 242 stran. Doporučila bych ji asi taky tak nějak od 13, no. Ještě je dobrý říct, že já jsem zjistila, že úplně než tu knížky pro můj věk, takže to je takový jenom. A teďka se dostáváme na skvělé knihy. Dvě úžasné knihy, které zbožňuju, i když vím, že ani jedna není pro mě, protože prostě občas musíte přeskočit buď celou kapitolu, anebo nějaký stránky, nebo se musíte připravit na to, že jsou drsný, nebo taky. No, ale miluju ty knížky. Ta první, kterou jsem četla, je Hypotéza lásky od Elle Hazelwood. Si, nevím. Je to světový bestseller, hit TikToku. A ta knížka úžasná. Je to od nakladatelství IKAR a
má to teda 348 stran, ale hezky se to čte až na to, že musíte tak přeskočit pár kapitol, jinak jako je to dobrý. No já jsem se zase od toho nemohla otrhnout, pak teda musíte přeskočit pár kapitol, no to prostě je tak. Doporučila bych to teda tak aspoň od 15, i když se podíváte do školy, tak to potom tohle je to v pohodě. Jedno radši. No a je to vlastně o tom, že vlastně jedna taková profesorka, nevím co to je, má takovej jakože předstíraný vztah s jedným dalším profesorem a nakonec teda to je jako příběh, jak se k sobě nějak to jako našli cestu a je to prostě takový, je taky hezký, no. A vlastně má teďka vydá nějakou hlavu plnou lásky, ale všichni jako říkali, že je to úplně stejný jako tohle, ale že tohle je lepší. A ještě bude jedna nějaká jako mat a šach, ale ještě to nebo šach, ale já nevím. Ještě to není jakože v češtině. Tohle je knížka, kterou mám na druhém místě z letošního roku. A pak tedy nejlepší kniha tohohle roku, kterou totálně miluju, je zároveň nejdelší a zároveň je to pro lidi, kteří prostě, jak to říct, prostě jsou trošku odolnější, tak je to Každý z mé rodiny někoho zabil. Je to světový bestseller, nakladatelství Kalibr, napsal to Benjamin Stevenson a ta kniha má, prosím pěkně, 367 stran, ale ta knížka je skvělá. Mně to hrozně líbilo. Jaký scény jsou tam teda, taky bych to dala jako 15+, jakože občas, jo. Vím, že by to nikdo nezvládnul jako přečíst, tak je to tam jako popsaný. Prostě já si říkám, že nečtu knížky pro mě. No a knížka je úžasná. Postupný odhalování vlastně té záhady, která tam je. Je to vlastně o pánovi, který jako odhaluje záhadu své rodiny. Je to teda úžasný. Taky se od toho nedokážete odtrhnout, stejně jako od tohohle. Hrozně hezky se čtou ty knížky. I když je to jako hodně dlouhý, je to super. Asi bych ji vážně zhodnotila jako nejlepší knížku tohohle roku, kterou jsem jako četla. Já vím, že nějaký jsou vydaný jako v jiný čas a jsem četla prostě letos. Pokud prostě máte rádi super atmosféru odhalování vlastně postupně jako případu, dávání se to dohromady a tohle to všechno, takže to je moc dobrý. Doporučila bych to teda 15+ z důvodu takových těch scén nějakých. No, každý to zvládá prostě nějak jinak, no, takže asi tak, ale super, super, super. Jinak bych to teda zhodnotila, že nejlepší kniha roku je tahle, druhá je tahle, na třetím místě je tahle, na posledním místě je samozřejmě tahle, takže to mám nějak tak. A teďka se jdeme kouknout na propadáky tohoto roku. Asi si budete hodně divit, ale propadáky tohoto roku jsou tyhle knihy. Ano, vidíte správně, jak to vezmem. Vezmeme to tak asi, jak jsem to četla postupně. Takže takhle. A první propadák tohohle roku, co prostě... Já jsem to nezvládla prostě. Já jsem to nezvládla. Přečetla jsem to do půlky, nezvládla jsem to. Chibur Castle, asi já nevím, co čte prostě. Ztracená v bílém šumu. Ze začátku dobrý, jsem to jakože přečetla. Ta kniha je hodně dlouhá, ta kniha má 361 stran. I když jako tam ty mají taky jako skoro tolik stran, ale já jsem se do toho nedokázala nějak vžít, hlavně vlastně, že dvakrát tam jako někdo přijde, jako o dítě, teďka ho hledají, nemůžu ho najít a prostě oni vám napíšu, co všechno zkusili a jakože co všechno nevyšlo. A prostě je to takový hrozně takový smutný, drastický, tak je tam s XUANILI a jo, samozřejmě nechci, aby mi to nějaký to, takže proto to řeknu takhle. Pak, když se v té půlce dostanete k tomu, co se stalo s tou holčičkou, která se ztratila, protože se tam ztratí holčička, tak si řeknete, končím. Já končím, protože tam je po 10, po 15, po 20 letech prostě nic, furt jen tam chodí nějaký jako kazety,
Ne, prostě ne. Prostě jde o to, že se holčička ztratí na New Yorku při díku za nějakým, jak se jmenuje, pestiáku. A já prostě jsem to nezvládla. Já jsem jako hodně odolná, mě nevadí jako kde co, ale tohle to byl až moc silný šálek pro mě. Takže toto ne. Další věc, co jsem letos nedočetla a rozečetla, je Poslední dům v Needle Street. A to, jak vás tady prostě napíne o tohle, tak prostě já jsem nebyla schopná to přečíst. Ježí tam byl nějaký dědek, pak jeho sestra a nakonec kočka. A jakmile tam začne mluvit kočka, prostě nezvládám fantasy knížky, když miluji fantasy filmy, tak fantasy knížky fakt ne. A prostě se nikam neposouvá, tam zase nějaký dítě, ale jakože nějaký ztracený nebo já nevím co. Vlastně toho pána jakože vyní z vraždy, ale nevím. Je to na nic. Je to dlouhý, to taky 360 stran prostě. Nevím, nelíbilo se mi to, jako nezačetla jsem se do toho, jakmile se nezačnu na začátku, tak už se nezačnu vůbec, což je super. Jdeme dál a to, co si asi každý to bude klepat na hlavu, nebo vůbec nevím, taky kopírák, prosím pěkně. Propadák tohle roku je u mě nejvíc kopírák. Jsem na 50. straně a zatím jsme se vůbec nikam neposunuli. Vůbec. Vlastně jste se jenom dozvěděli to, co je tady napsaný. Nechápu, jak to může být světový bestseller. To nevím, kdo to čet, tak prostě obdivuju ho, protože nevím, jak se sakra toho mohl začít. Já se na to těšila, protože mám prostě jako ráda téma true crime. Tohle, ale tohle jste hrůza. Tohle, ne že by to bylo strašidelné, ale jsem se k tomu strašidelnému vlastně ani nedopracovala. Prostě to je jenom, to je hrozný tohle. To je, čtete 50 stránky debilit prostě. A nakonec, hustý, to je určitě tohle. To se inspirovalo tím Prahem. A vy? OK. Si přečetli, jakože už v začátku tady. A jako kam to bude pokračovat dál, jakože na poslední straně jako se rozluští, nebo tam teprve bude něco, nebo jako co. Prostě to bylo extrémní nuda. Hrozně mě to zklamalo. Hrozně. Jdeme dál. Další věc, který asi ještě dám jako šanci, a která se mi nelíbí, jak je napsané, Půlnoční knihovna od Beta Hagi, nevím. Mně se nelíbí, jak je to napsaný. Tam je tolik hodin do toho, než se tady ta holka rozhodla z M říct. Což mi úplně jako nepřijde jako dobře napsaný, jako třeba kdyby tam napsali vzít si život. A nebo nějaký jako líp jako tak citlivěji napsaný. A tady to je prostě necitlivě, prostě on to tam takhle šoupne, nezajímá ho to. A sice je tam jako ukázaný na to, co prostě, na co jako ukazují jako lidi jako teďka, jako nějak ta postava se mi ani nelíbí, ty lidi kolem se mi nelíbí. Asi jako možná dám jako nějakou ještě jednu šanci, ale teďka rozhodně, tak jako ne. Kašlu na tohle, nevím, prostě není to úplně dobrý. No a to by byl konec dnešního videa, tak doufám, že se vám líbilo, dejte like, odběr a třeba napište do komentářů, jaký je vaše oblíbená knížka nebo knižní propadák letošní a se hezky, vidíme se v dalším videu, tak ahoj!